OK, takže čau, to je vždycky, vítám vás u dnešního videa. V dnešním videu chci vám ukázat, jak se nastavit rozlišení 4:3. Hodně lidí se mě na to ptá na streamech a tak dále. Takže dneska vám to ukážu. Umím to jenom u NVIDIA grafiky, u ostatních, u Intelu nebo u AMDčka, to nevím, jak se to dělá, ale teď vám to ukážu u NVIDIA. Takže jdete právě na plochu, dáte ovlásí panel NVIDIA. Tak, vyzkouším vám tahle tabulka, půjdete do změna rozlišení. Dáte si tady upravit, tady dáte vytvořit vlastní rozlišení, napíšete tam 1440x1080, dáte testovat nebo co tam máte, prostě OK. Přizpůsobení velikosti a pozice plochy dáte celá obrazovka. Tak, a pak máme updata, půjdeme do updata. Tak, takhle jenom sem na updata, půjdeme do lokál a Fortnite game, save it, config a Windows client. Tady máme Game User Settings, zkontrolujte si, jestli to máte odškrtnutý jen pro čtení, dáte upravit a sem se napíšete 1440x1080 a sem taky, úplně stejně. Tak, pak dáte uložit, jo, a pak, aby vám to hra už nepřepisovala znova, tak si dáte vlastnosti a zaškrtnete jen pro čtení, dáte použít OK a máte to hotový. OK, doufám, že se vám tady tento tutorial líbil a že to využijete a budu rád za odběr a like. Zatím čau.